A tak přivezl bratranec těch šest rokokových židlí, Hned bráška vyklidil v dosavadním bytě kout, Almarydal k sobě a gauč na chodbu a hned pod dozorem bratrance Kociana Heinricha rozestavili židle tak, jak to bude v lesní restauraci Hájenka. A na stůl dali ubrus a bráška načnul lahvinku vína a sklenky cinkaly na tak krásný počátek, protože díl už se nedalo čekat. A Heidrich seděl ve švarcemberském kloboučku, nohu přehozenou přes koleno druhé nohy, rozvalený, a vykládal, jak po knížeti Hohenlohovi byl majitelem polesí, ve kterém je restaurace Hájenka, baron Hyros. Když jsem já u něj býval hostem, sám osobně jsem zastřelil muflona v horním kersku v takzvaných jeleních uchách. Ovšem ten hajný klohna, rozkřičel se bratranec Heinrich, co ten baronovi vyvedl. Jak víte, šlechtici, jakým zestárne lovecký pes, hned s ním pryč. A tak baron poručil a klohna zastřelil jeho setra. Ale pes byl tak pěkný, že hajný dostal chuť a tak ho stál. A když mu odřízl hlavu a zakopal i z kůží, přišel hostinský z knížecí restaurace Eichlburg, jak tam je pila, jak končí kerské polesí, tam jak dřív byly lázně, ve kterých se koupal Mozart. Tak Hostinský povídá, co to tady vysí. A Hajnej povídá, že muflon. A tak za dva tisíce to byl začátek protektorátu naložil Hostinský muflona, a protože já a několik šlechticů jsme byli hosté barona Hirose, tak v té krásné restauraci, v té knížecí myslivecké restauraci baron objednal přepichovou večeři, a ona taky byla, ale jako předkrm. Salpy koni, polévka želví. Ale nikdy jsem si tak nepochutnal na svíčkový jako tenkrát, řekl bratranec Heinrich Kocian a usrkl vína a uhladil ubrus. A Bráška a Švagrová viděli tenhle kout v hájence, a těšili se, jak krásné řeči bude bratranec dávat k lepšímu štamgastům a vybraným hostům. Ale když baron platil, a platil 60 tisíc, protože potom jsme jen pili víno šampaňský a francouzský konjak, tak všichni jsme prosili, co to bylo za svíčkovou. A Hostinský řekl, že to byl muflon. A pak nás rozváželi skoro mrtví, protože to je zvykem šlechtických kruhů šampaňským a konjakem se přivízt do bezvědomí. A baron Hiroze hned sedl na bričku a hnal ji do hájevny, a hned nahajný ho v podvlíkačkách, protože ten už spal. Klohna, máte pitláky v revíru? Víte, co jsme měli na tabuli? Muflon. Já vás propustím, láteřil baron Hiros. A tak musel klohna na kolena, on že je věrný strážce lesa, že to, co jedli na tabuli, nebyl muflon, ale ten jeho honicí zastřelený pes. A baron Hiros, tak jako kočí mu odpustil kníže Turn Taxis, když kočí propil služební boty, baron pravil – tak jsem vlastně sežral vlastního psa jako muflona, za kterýho jsem dvakrát zaplatil.